tohle, máma. Pomáháme vám, abyste za energie platili méně. Centrum, váš dodávatel nejlepších energií. Už 20 let. Nový senzory Meditér Endo, jak je zubní pasta na citlivé zuby, která proniká hlubokodobně k zubu a pomáhá opravit citlivá místa. Vyvinuli jsme ho, protože život je příliš krátký na to, abyste měli citlivé zuby. Co se stalo? Romane, slyšíš? A proč mi to tam nemůžeš dát ty? Kde ho máte? Tak já dojdu do domečku. A co bude dělat Vašek? Já se najím. A odkud je? Z
Tak já nevím, že první byly. Asi. Mě kompí kváčkový byly. Vním ho. Až se, si dohraje dotočí Minecraft a mám nechůj jak vlastně. Ale pro mě dvě kola, jo, to je to pořádně. Ale pil? Ale pil. A jak to víš? Protože jsem tady byla, ne? Jako dneska ne, jak tady byla tuhle zadnice. Je to normální tohleto? Jako to, že se mu třeba tyjo nepovede jedno, to bych jako pochopila, ale v obě kola tyjo prázdný? Roman? Něco vůbec tomu chlapovi, to je jedno, když spíš mu tohle, tak už nemám na co měsíc.